Čus, jsem Švrika, a dnes Švrika se z dalšího Venmaky oby od naprcaného kořena smaky. Čusík. Nebo jako prostě reálně od Petra, no. Jednoduše, tohleto obíčko už je taková prostě rarita, že prostě od něj dostáváme takovýhle obíčka a většinou jsme to třeba ani nedohráli, že jo, Maky? Jo. Takže jsme... Teďko jsem... Počkej, je tady checkpoint. Jo, je tady checkpoint, dobrý. Já jsem se teďko zděsil, jsem se docela dost, že tady checkpointy nejsou, protože kdyby tady checkpointy nebyly, že by Petr udělal oby bez checkpointu, tak jsme úplně totálně jako v hajzlu. Věřím domů, že bychom to jako nedali, já jako nechci říkat Maky, já to teďko taky nedávám, tady ty úzký tyčky. Ty vogo. Ale počkej, nebo já to takhle, tak já to neproskáču rychle, jsem to chtěl říct, to proskáču jako, jo, tak jsem to proskákal rychle. To nějaký daleko, ne? Jo. Sakra, tam jsou i vidět smrti. To není dobrý. To není dobrý. Ale aspoň to nemusíme počítat, zase na jednu stranu za Weber. No, počkej chvilku, takže tohle to bude celkem zajímavý. Jo, tohle bude hodně zajímavý obíčko. Doufám, že se vám bude videjko líbit. Pokud chcete další obíčko od Petra, nezapomeňte hodit like. A když tady bude prostě 800 lajků, tak Petr teda snad udělá ještě tak nějaký další obíčko. Když má toto... Začíná být čím dál tím víc tlustější. Kurňa. To si děláš srandu, ne? To je běžný strany, to mě úplně vadí. Proč? Protože se mi tam úplně pleteš. To nedám. Asi to musí jít, jako. No, Petr je. To dá, jako to je mi jasný. Ale jak máme to dát my? Petře. Prej, že to je easy obby, no to jo. No, jak mám to poslední přeskočit? Hele, díky bohu za to, že dole aspoň máme možnost dát skip stage, jo. Mám to! Cože? Dal jsem to, díky bohu. Takže chvilku počkáme asi, no, teď jsem viděl, jak krásně Makina sletěla, takže paráda. Ne, já to zvládnu. Jo? Ne. Ale zkusím to ještě. Zkus to. Já ti důvěřu. Já sobě taky. To je v pohodě. Takže skip. Ne, běž dál. Dobře, tak nebudu čekat na Makinu, prostě půjdu dál teda, jo. Pojde v cajku, toto je jak z nějakýho... V pohodě? Jo. Jo, dobrý, jsem rád. Už mám víc smrtí než ty. To se mi líbí. Na tomhle jsem, že ho chcípala nejvíc. Na to prcám. Takže checkpoint, skip, jo. Jo. Dobře. Tak první skip, jo. Možná můžete počítat spíš skipy, jo. To bylo možná lepší než smrti. Whee! OK, nesmím se dotknout toho červenýho. OK. Cože? Dobrý. Tady teďko to jenom takhle proskáču a teďko zase, Tak to bude hodně zajímavý, no. Co pak? Já to nehraju. Maky. To mi neříkej. Co to je za debility? To ne. To je... Musíme to dát. Musíme prostě. Budeme pak za trapáky. To jsme už dávno. To je píčovina. Tohle tam nedáš. Proč ne? To je kundo... Já dobře, ty to už tam nedám. Já to nehraju. Tak dej skip. Ale to stojí 15 Robuxů. Ježdí, to je málo. Podpoříš Petra aspoň. To už jsem mu dala pade. Co? Už má v kapse 55 Robuxů ode mě. Pěkně. No. To je mega daleko.
Spíš, co mě nejvíc zarážilo, tak jak jsem se měl trefit do toho právě tam, jak teďko dopadla, no. Tam jsem se nemohl skoro trefit. Aha. Dobrý. To žlutý byl těžší. No. Tohle já... zase, co zas... Já. Já. Já tam ani nevyskočím. To by měl být... No, dobrý. Dobrý. Ty, má, ale se stěž... tady... má štěstí. Co se tady před náma? No tak, pojď, tak. Dobře, nedotknout se Sejra. Nebo... proč myslíš, že to je Sejra? Já nevím, vypadá to, že je to žlutý. A jako jiný věci nejsou žlutý? Ne, tady jsem si zapnul teda shift lock na chvilku. Dobrý, no tohle to asi bude chtít shift lock. Ne. Dobrý. Jo, s shift lockem jsem to dal. A potom zkus přeskočit nějak, jako na, tu, na ten roh. Já to nedám. Mrtkovina! Já se taky chcípnu! Dobře ti tak. Já jsem šel jenom rovně. Ježišmarja. Tak jdem znova, no. Pohodě. Jinak samozřejmě obíčko, když máte v popisu toho videjka, tak můžete prostě... Můžete si taky to prostě zkusit zahrát a ne. Uvidíme. To je nejhorší, to je chyba ve vašem životě. Neskákejte to. Myslíš? Jo. Ne, já to kašlu. Dobře, takže skip. Ne, nedám ještě skip, já to ještě zkusím. Ty jsi dala? Jo. Dobře. Mám hodně smrtí. To vůbec nevadí. Mě by zajímalo, že jestli si tady třeba i počítaj ty skipy. Tady si musím vybrat, jako kudy chci. Do příště to, Petře, třeba můžeš dodat. Ale já se taky skip, tak jdeme pokračovat. Ne, tohle to zase. Dobrý, dělal jsem to na poprvý. Božky, tady si fakt máš vybrat. Já nevím. Ne, sakra, tudy to fakt nejde. Jo, fakt si vybíráš, hele, růžová. No, to mi bylo jasný. Prostřední ne, takže růžová. Jenom růžová, tak teď bude nějaká jiná. Shit. No je zase růžová. To je jako fakt. Takže zbytečný úmrtí úplně. Jo. A jinak nechci říkat, zase tady ta čára. Jako to nedám. Jak toho to mám dát? Co to je za kravinu? Maky, možná skákej. Ne, to mi nešlo i tak. Já teďko držím space a jde to. No. Už jsem byl skoro na konci. Ty jsi možná na to přišla. Ty jsi to nemá vymyslela. Aha. Takhle bys to dal ochcat. No možná. Jsme neměli být takový elementi. To je taková kravina tady tyhle ty čáry. Musel jsi to tam, Petře, dávat, že jo, víckrát, že jo? Tam mě to odhodilo. No, mě to furt odhazuje. Ne, tohle zvládnem. No tak ne, nezvládnem. Ono je blbý, že na tom konci tě to vždycky odhodí. A že se netrefíš jakoby zase na tu čáru. Že to je kravina tohle. Jaká prostě ty čáry nesnáším. Úplně totálně nesnáším. Z celého srdce. Ze všeho. Prosím. Už se, já díky, já už jsem byl tak daleko a i u toho. Dělej. Pojď, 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 pojď. Prosím, jsem tam. Dobrý. Já jdu skákat dál. Já už to nehraju. Vůbec? Vůbec. Ale no tak. A když já tohle už nechci dávat zase skip. Proč ne? Dobře, je to prostě úplně volně pak to oby. Jako co si budem, jo no, je to tak, no. Takže skáčeš, já ti to jenom budu komentovat. Dobře.
Jakože už jsme skoro na konci, co si budem, jo? Jako já tajně doufám, já tajně doufám v to, že bych jako to ještě tady jako mohl dodělat, ale... Řekla bych, že ne. Prosím. Prosím. Já tady toto fakt jako musím obskakovat, víš, to je nejhorší. No, děti, jo, ty jsi to chtěl hrát. Makino! Ne? Jak mě Maky naštve s tím, že jsem to chtěl hrát já. Smetek jeden. Dobrý. A díky, já jsem se toho ani nedotkl a hned mi to prostě dá smrt, můžeš mi to vysvětlit? Petře! Ne, teď to o tom skip dám, protože předchozí jsem si jako dal v pohodě. Ale, tohle to bude zajímavý, jo. Teďko ta, jestli to je zase ta světla růžová jenom. Ne, to světla růžová jenom. Tak to bude tady ta růžová. Ne, tak to tady ta nebude. Ty teďko zase vyber si barvu, víš. Počkej, co? Co? No teď ani jedna barva teďko. Jako kouká jsem, jestli nájdu... Vát. Petře, děláš si ze mě srandu. Co pak? No, on tam udělal neviditelné bloky a prostě normálně jsem měl padat dolů, ale vlastně jsem nepadal, no. Počkej. Jsi padal dolů, ale vlastně si nepadal dolů, takže co, padal jsi dolů nebo si nepadal no, dolů? No, pak jsem se zasekl. Teď je to zase strašně daleko. Já se z něj zblázním. Už aby to bylo. No. Kurňa Petře. To je to nejnormální. To zvládneš. Jak mám toto přeskákat, kámo? Dělej. Jak se tam prostě mám dostat? Skočit a dopadnout tam. Makino. Já vím, já že nevím, chceš... jak to tam vypadá. Vím, že mě chceš naštvat. Jo. Lidi, prostě jebat, sorry, skip stage, protože tohoto prostě nejde. Reálně, já to tady skáču prostě minimálně dobrých 5 minut. Vidíš, že mám 99 smrtí, prostě to nejde. Jebat. Maki, jaká je atmosféra z 64? Cože? Neposlouchá. Ne. No, dal jsem to já, takže je to 8. No, vidím, koukám. 6x 9 no. Plus 6 plus 9. A proč to mám počítat? Protože jsi lepší na matiku než já. Jo, on tam je jako příklad. No. Čekaj, 6x 9, 54. No, plus 6, plus 9. Plus 6 to má 60, plus 9, 66. Co? 60 plus 9 je 66? Kecám 69. Já si říkám. 27 na druhou. Ty vole, jak to mám vědět? Vem si kalkulačku. Já zkusím tě. Mám to hotový. Dobře. Nahoře 0. VTF, Petře, prosím tě, můžeš mi říct, co to počítáš za kraviny? Řekla bych, že Petr se učí nějaký nové věci ve škole, tak chtěla rovnou vyzkoušet na tobě. Zajímavý, dáme jedničku, dobrý. Co tady máme dál? Jo, tady máme zase dveře, kterýma můžeš teda projít nebo nemůžeš projít. Takže to je tady to. Ne, dobře, tak tyhle ty to budou jenom prostě. Jo. Počkej, takže dvakrát tyhle a pak dál. To bude tyhle. Ne, tak prostřední, dobře, no, když má... Vyber si dveře, kámo. Vyber si dveře. Tak ty poslední ještě někde budou. Budou tyhle, prosím. Yes. Aha, další obskakování, to si děláš ze mě srandu, ne? Tak na to ti už kašlu, Petře. Na to už kašlu. Sorry, na to už nemám dneska nervy, protože tohoto obskakování na 100% zase nedám. Sorry, vím, že seš parkour mistr, ale my to smaky dobře dáváme, takže když tak někdy příště něco lehčího, to fakt nejde. Tak jo, my se uvidíme někdy příště a zatím. Čus. Čus.